Velké překvapení, protože jsem tohle vůbec nečekala, že zrovna třeba tady pro tenhle pořad by to mohlo být atraktivní téma, ale příjemné překvapení. Nemám, ale myslím, že to můžou být takové ty obecné věci, jak moc lžeme, kdo lže, komu lžeme, jak to poznat. To je většinou první, co každého zajímá, jak odhalit lži a jestli to jde nějak bezpečně poznat. Tak určitě ráda si taky zalžu, abych se řadila ke zbytku společnosti, ale nejsou třeba témata, která bych brala, že jsou tabu. Spíš se snažím, pokud vím, tak se snažím odpovědět, pokud tápu, tak možná si někdy něco přemyslím. Myslím, že bychom nikdo nechtěl, protože pro mě představa, že bych chodila po světě a každý by mi jenom zcela upřímně říkal, jak třeba dneska vypadám hrozně, nebo jak se mi něco nepovedlo, by asi nebylo moc příjemný. Myslím, že každý někdy ty lži i rádi slyšíme. Nemám. Já nejsem moc trémista, nebývám nějak nervózní, možná je to dané třeba tím, s jakým typem lidí pracuji nebo kde pracuji, takže trému moc neprožívám.